Tak ahoj všem, blíží se Vánoce, tak to nepřežeňte s vánoční výzdobou, jako třeba svítící strom, kde je bílá a modrá. My musíme tu přírodu chránit a ne v noci svítit, jako kdyby nemělo světlo žádný negativní vliv na přírodu. Takže které světla by byly nejlepší? Všimněte si, že tato oranžová nebo tyto teplé jsou příjemné. Ale většina lidí si kupuje takovéhle bílé až skoro do modra. To proto, že přes den jsou takovéhle rampouchy. Když do rampouchů svítí sluníčko ve dne, tak je v něm hodně modré a azurové spektrální složky a rampouch vypadá takhle. Takže lidem se to líbí. Ale když slunce zapadne a už je tma, tak by nikdy rampouchy nebyly modré. Takže mnohem příjemnější, přirozenější jsou teplé odstíny jako oheň. A nejlepší je samozřejmě žárovka, vláknová žárovka. Ale ty už se v podstatě nedají pořídit, takže je na trhu spoustu LED vánočního osvětlení, takže volte alespoň ty teplé, červené, oranžové, ale rozhodně ne tyto studené. A když se podíváme na spektrum, jak to vypadá, tak tato velmi studená bílá má vysoký modrý pík a té energie, kterou vlastně vidíme, protože my vidíme především dlouhé vlnové délky, protože máme 65% receptorů na dlouhé vlnové délky, tak vlastně ten modrý pík je tam úplně zbytečný, jenom to vytváří negativní dopad na přírodu. Takže kdyby to byla takováhle oranžová, tak je to mnohem lepší, protože si všimněte, že ta modrá tam vůbec není. Červená, také dobrá, ale na druhou stranu do ní se špatně kouká, protože je to monochromatická červená a to není úplně dobré, ale zase ty žárovky se nepoužívají tak dlouho a když je budete mít venku, tak do toho nebudete koukat. Proto Vité máme složenou z několika barev, aby ten pík byl širší, aby jsme u toho mohli číst a trávit u toho dlouhé desítky minut času před spaním, ale ty světýlka nebudete mít u postele, takže je to jedno. Takže hlavně si pořiďte ty teplejší a nepoužívejte ty studené už kvůli sousedům nebo kvůli přírodě. Mějte se hezky.